jménem republiky. Státní soud v Praze uznal po hlavním přeličení provedeném ve dnech 31. téhož zákona a odsuzují se za to doktorka Milada Horáková k trestu smrti, Jan Buchal k trestu smrti, doktor Oldřich Pecl k trestu smrti, Záviš Kalendra k trestu smrti. Někdo by řekl, vždyť je to už 70 let. Ale ono je to teprve 70 let, kdy byli lidé v tehdejším Československu pronásledováni, souzeni a mnohdy i popravováni za své politické přesvědčení. Právě proto je potřeba si podobné události neustále připomínat. Je potřeba mít takové události neustále v paměti a nedopustit, aby se podobné hrůzy, navíc z vůle samotných představitelů země, opakovaly. Nesmíme zapomínat na hrdiny, jako byla doktorka Horáková, která i přes všechny hrůzy odolávala nacistům a posléze i komunistům a do poslední chvíle hájila pravdu a ideu svobodného světa. Ptáci už se probouzejí. Začíná svítat. Jdu s hlavou vztyčenou. Buďte zdraví. Jsem jen a jen vaše. Milada.